Dámy a pánové, vítejte zpátky. Po plus minus půlhodinkové přestávce jsme opět tady a budeme sledovat cestu Vysoké škole báňské skrz lower bracket. Teďka už je o všechno, ta záchranná síť už nám jednou zafungovala, ale po druhé už fungovat nebude. BO3 proti francouzskému celku CDB. Přečetl bych celý název toho týmu, ale potom by mě asi cancelnuli za moji francouzštinu. Takže to dělat nebudu a bude to pro mě tým CDB nadále. A jaké jsou očekávání od tohle z toho zápasu? Je to francouzský celek? To znamená, že tam ta kolébka toho e-sportu, nebo o tom se asi vedou dlouhé debaty, kde je ta kolébka e-sportu, ale Francie je jedna z těch předních zemí v Evropě, kde ten e-sport kvete a rozkvétá. Takže rozhodně to nebude jednoduchý soupeř, byť CDB už dneska taky tu sérii mají za sebou, jsou z bracketu dostali na frak od německého celku, který už je v tom kvalifikačním zápase, ale pro Vysokou školu báňskou to rozhodně nebude jednoduché. Doufejme, že ten čas, který měli teďka navíc, využili k tomu, aby přehodnotili své priority v draftu a že se na ten zápas dobře připravili. Přesně tak. Takže VSB už tady jde opravdu o všechno a jsou teda na straně červené proti francouzskému celku CDB, který by mohli být aspoň nějakým jako soupeřem vhodným pro VSB. A doufáme, že VSB tady tu sérii vyhraje. Doufejme v to. A my se teda můžeme vrhnout na tu BO3 sérii a můžeme vědět, že do banu tak padá Gnar proti BFBovi, takže asi nějaký target ban. Potom tam přichází Draven a LeBlanc. LeBlanc proti Dredovi, takže tohohle hráče mají na skotoni, že to je LeBlanc, jeho signature pick. A potom Draven ban proti Violetovi. Draven ban mě celkem překvapuje. Na druhou stranu, pokud se chtějí vyhnout nějaké agresivní botlince, tak to dává smysl. Jméno top lanera u CDB to bude taky oříšek, protože upřímně nevím, jak to chci číst, jako BUBO, nevím, a zní to hrozně, takže asi se budu snažit spíše referovat na šampa. Takže páni, ty bany se nám tady zavírají, Vaj je další volbou od CDB. Rošťák už nám dneska Vaj jednou předvedl, nebylo to úplně tragický, takže tenhle šampion je velmi silný proti nemobilním marksmenům. Tak velmi efektivní, takže CDB odstraňují tohle z tu volbu. VŠB odstranili Wukonga, takže možná mají strach taky z nějaké first picku a ten velkost to musí být hodně osobní ban. Instead of Legends, takže flex pick, no to play dynamit, uvidíme kam ho pošlou. Je to tak, first pick na Jace, zajímavý bany, ať už ten velkost nebo Draven. Ale je tady prostě hrozně moc open picku. Zase jsme tady... Alergie na Gragase. Je to tak a přichází Hosaya a právě Gragas, že jo. Takže tady je ta meta a tady jsou ty fakt ty meta picky otevřený, jako prostě je tu otevřená Caitlyn, je tady otevřený Varus, je tady otevřený úplně všechno, jako. Sejuani je tady otevřená, takže tady přichází ta Caitlyn. Teda bude pravděpodobně napárovanou buď s Lux nebo s Karmou, něco takovýho, takže přichází Lux. A teďkon k tý Zaje, tam může vzít relativně cokoliv, teďkon nejlepší momentálně v metě na supportově tak je Rakan. Ale nebo můžeš jít Yumi, která prošla. To je pravda, Yumi prochází úplně poprvý vlastně asi v podstatě, nebo máme tady minimálně první hover. No a Yumi se Zajou, to by bylo docela solidní, samozřejmě. Já teda tu novou Yumi úplně nemusím, takže jsem možná rád, že tady máme Lulu spíš, než Yumi. Já nevím, já jsem asi jeden z těch advokátů pro to, aby Yumi smazali úplně, protože já ten design toho šampiona prostě fakt nemusím, přijde mi to, že být untargetable. Ještě po těch změnách, jako absolutně nemá důvod vyskakovat ven, jestli předtím ho neměla, tak teďka už ho nemá dvojnásob, takže jako... Ten rework, asi na to každý máte svůj názor, ale za mě je to ještě horší, než to bylo předtím, ale budiš, Riot dělá své věci. Takže jsem rád, že tady není, že tady Lulu, byť je to taky enchanter, ale aspoň to má counterplay. Takže uvidíme, jak to bude vypadat na botu, přece jenom Caitlyn Slux by měl tlačit, měli by hrát agresivně. Zaya s Yumi by neměli mít tolik problémů, jako tu linku přežívat. Na druhou stranu, jestli by tam padl nějaký solo kill, tak bych se hodně divil.
ten Gragas mi dělá radost, protože konečně někdo pikuje toho Gragase takhle brzo, tak jak by se to asi očekávalo, pokud projde draftem. VŠB zabanovali Belveth, což je teda docela zase velmi specifický ban. Jako Belveth je strašně nepříjemná. Jsem proti tomu hrál nedávno asi dvakrát a vždycky to dělalo mimo junglerovi strašné problémy. Takže to jako respektuju ten pick, ale přijde mi, že by CDB potom chyběla frontlinka a nebo by byly moc AD jako založení s poškozením. Diana je další ban a CDB odstranili Sejuani. Možná měli strach, že Kašanova tady tohle z tu šampiona mohl zvolit, přeci jenom VŠB pickou další. Takže tohle z tady rozhodně možnost byla. Otevřená je Syndra, otevřený je Veigar. Uvidíme, co přijde teď jako ban Yasuo. Tady možná mají strach z Yasuo Graga z kombinace. Nevím, jestli Dread Yasuo hraje na rovinu. To nevím. Ale i kdyby ho hrál, tak tady podle mě ho hrát jako nemůže. Takže nevím, ty bany jsou takový dost divný, upřímně. Možná tím, že je to první hra, ale prostě celkově se tady jako meta moc nerespektuje. Přichází Jarvan, možná jako midlane pick. Nebo jako flex. No je to flex, protože Gragas flexuje teďka tři pozice. Jarvan flexuje taky v podstatě tři pozice, viděli jsme ho i na topu, takže VŠB s tím draftem zatím za mě velký palec nahoru. Přesně tak, tady VŠB můžou toho Gragase poslat kam chtějí, vlastně pravdě, můžou poslat vlastně na bydlej nebo na toplej nebo do jungle, takže je to možnost Skarner. Tak my tady vidíme Skarnera, dobře. Já nevím, co si o tom myslet popravdě, ale... Jakože může, kdyby někdo našel můj obličej, když předtím Hany v lavku piknul Skarnera, tak bych vypadal úplně stejně. Proč Skarner? Pro boha. Jakože já většinou teda, když jako se něco pikne, tak většinou k tomu mám jako něco hrozně chytrýho, co k tomu můžu říct. A snažím se tvářit jako strašně profesionálně a že tomu všemu rozumím. Pro boha, proč Skarner? Ale Skarnera nečekáš, ale... Jako nečekáš, ale jakože Skarner, jasně, je to forsnutí toho, že enemy carryčka musí okopit QSS. Takže ty je forsneš utratit 13 za item, ale v momentě, kdy ho mají, tak ty seš useless. Takže, jako za mě Skarner je strašně jako divnej pick. A to říkám ještě hezky. Přesně tak. Protože... Přesně tak. Já nevím. Jako reálně, proč bys to pikoval? Jakože... Jestli CDB, jestli to je nějaká jejich specialitka, jestli jako Asta, Vantrikové z Karnera, tak budíš. Ale jestli jsme se bavili o tom, že CDB mají být hratelný soupeř, jestli jsme se bavili o tom, že VŠB si potřebuje spravit chuť, jestli jsme se bavili o tom, že VŠB mají metadraft, tak jestli VŠB jako prohrajou proti tomuhle draftu, tak myslím, že máme problém. To stoprocentně, ale já bych chtěl tady vytrhnout jednu věc. A to, že Excel top šel pro Azira. A což krásně nahrává Dreadovi. A to protože si šel pro svý Akali. A víme, že Akali byla banovaná proti Dreadovi. A teďko mu ji nechali open a ještě do Azira. Který je, jo, by the way, v uvozovkách jako mini reworknutý. Který je v early game už není takový, jaký bejval, je to spíš teďko late game mašina. A hraješ do Akali. Což je pro Akali, jo, výborný matchup. A obzvlášť pro Dreada. Je to tak. Jakože Akali tady do těch matchupů proti Azirovi, proti Sylasovi, předtím než přišly ty změny, tak to byl takový ten vacuum pick. To znamená, jakože není to ani jako dobrý, ani špatný, je to prostě skill check. Máš svoje slabé stránky, máš svoje silné stránky, nepřítel má svoje silné stránky, má svoje slabé stránky. Je to tak nějaký even. Po těch změnách já Azira neviděl ještě ve hře. Takže já upřímně nevím, co od toho čekat. Viděl jsem ho jednou a to hrál normálně ten burst build, který podle mě už není tak optimální, protože prostě mu hodně zredukovali to base poškození. Je to právě spíš jako do toho attack speedu s nashorstoothem a tak. Tam si myslím, že je teďka ta cesta pro Azira. A nevím vůbec, co si mám myslet o Azirovi a celkově ten draft, prostě se kterým přišli CDB. Tak když opomeneme tu botlinku, která je standardní, tak je to prostě jako divný, no. Lepší slovo pro to nemám. Přesně tak. Vlastně já jsem viděl Azira jednou a vlastně proti mně v solo queue na vestu. A
měl 0,10, takže já nevím, co si o tom mám myslet. A jak můžeme vidět, že ten Azir vlastně jak prošel s změnama, tak ten Azir má pouze 320 base mana. Což je fakt hrozně málo. To je strašně málo. To je hrozně málo. A hlavně ten potenciál toho Azira vlastně jako šikanovat na lince, tak je hrozně omezený, protože ten to base bonusový poškození na W je pryč, že jo? Mhm. Takže tady prostě jako Xeltop, těžko říct, jak se to správně čte, opravdu omlouvám se, neumím francouzsky. Asi Xeltop, protože vycházím z angličtiny a X se většinou čte jako Z, takže budu říkat Xeltop, pokud je to špatně, tak mě klidně ukamenujte. A hra je Conqueror, to znamená, že jako má asi Azira nahraného, má toho upraveného Azira nahraného a uvědomuje si, že prostě on potřebuje nastakovat a hrát přes ten attack speed a být jakoby tím AP v podstatě konzistentním poškozením, tím DPSkem. Na druhou stranu já nevím, jak to bude fungovat proti VŠB, protože ti úplně nechcou se dlouho zdržovat kolem tebe, ti chcou buď zabít, nebo utíct. Přesně tak, a ono hlavně, oni tomu Azerovi vlastně odstranili ten attack speed, jo. Když má tři vojáky ze svého W, tak on už tam není ten attack speed vlastně. Ten attack speed buff, pokud má tři volaný vojáky, protože oni mu to právě odstranili. Takže... A můžu ještě jednu otázku? Proč má Caitlyn bariéru? Já jsem úplně... Já jsem poslední dva měsíce neviděl bariéru na ADCčku. Jo, jednou, na Kog'Mavovi. Ale... Ježi, co se to tady děje? Já nechci nějakým způsobem... Jako CDB jsou určitě individuálně lepší hráči než jsem já. Jsou určitě zkušenějším týmem, než jako si asi dokážu představit. Ale proboha, co to je za volby? Skarner? Do toho Azir, který jako na tom asi nebude úplně nejlíp teďka v týhle metě. A do toho ještě Caitlyn, která hraje bariéru, proč? Já to tomu nerozumím. Otázka, no. Je to otázka, ty jsi Mark Fenn, ne já. Ne, opravdu nevím, jako... netuším. Jakože, kdyby tady Vazix chtěl hrát něco jako, co by mu pomohlo v těch fightech, tak by mohl by hrát Ghost. Ale... Jo, Ghost je teďka extrémně silný, na ty Caitlyn to má obrovský value a proti Gragasovi ti to v rámci teorie může pomoct. Teďka vidíme ale gank na Xeltopa, ten se stahuje přes svoje Shifting Sands, Rošťák hodně agresivně flashuje, tam nebude follow up. Tady je ještě Asta, ten může něco zkusit najít, má svůj level 3, trefuje Edgeko, tohle to by mohlo být Dread, ale má svůj Shuriken flip. Ne, tohle je problém, protože tady je Kalop. Tohle je problém, Rošťák padne. Frostblood padá pro Xeltopa, padne i Dread. No, tady to úplně Rošťák, nevím, tady to Rošťák celkem vymňoukl, protože přišla Lux se svým healem, no to je problém samozřejmě. A double kill protože... pro Azira. No, a to je double kill pro Azira, no, takže ten Azir, který má být slabý, tak už asi slabý nebude. Je to tak, a teďka jsme to mohli vidět, on Xeltop, jakmile udělal ten, že se vlastně přitáhnul na to vojáka, tak ztratil opravdu hodně many, ale tady Fifi. Tady Valdraven bude v problémech, možná zapíšte, že tam nakonec přežívá, nakonec tam neprokl ten basic od Tilux, takže nakonec můžeme, Valdraven můžeme přežívá. Prosím produkce, jak nám naklikne Caitlyn, měla past. To tady měl být mrtvej, co se děje? Tady CDB utekl kill? Caitlyn měla připravenou trapu. Já, jako dobře pro nás, dobře pro VŠB. Ale jako tahle hra je strašně wild, zatím strašně crazy, extrémně. A je to moc tak. CDB vedou tisícovku. Ale já nevím, já trošku přicházím jako o slova. Je to určitě jiná čílo, než jsme mohli vidět teďko na Lerošťák s krásným kickem na top lane. Vybiju tady jedině, má ready svůj flash, ale tomu možná ani to nepomůže. Nakonec Kašanova ještě musí flashnout na to, aby si vzal ten kill. Takže krásný gang od Rošťáka na top lince. Šel krásně po lince a vlastně Jace použil vlastně combo dopředu, takže to byl garantovaný kill. Takže krásná práce od Rošťáka. A Rošťák se tady přibližuje k midu, ale tam se potká i s junglerem. Tady se potká s Astou, měl tam položenou kontrolku. Stihl se vrátit do bezpečí. Hextech flash na Skarnerovi.
Budiš, já už se k tomu nebudu vyjadřovat, protože opravdu Asta tady na mě vytáhl něco, co jsem neviděl a asi tomu nerozumím. Ale zatím to funguje a tím to vychází, takže CDB určitě vědí, co dělají. Asta si tady začne prvního draka, který je Hextech, to znamená, že Hextech se neuvidíme. No a na tom topu to bylo krásný, Rošťák našel hezký kombo, byl tam sloup už nastavený ke Kašanově. To, že Gragas musel flashnout, je trošku unlucky, na druhou stranu je to Worf, byl to trade flashe za flash. Takže s tím budou spokojení. Samozřejmě Skarner si tady toho draka může dovolit vzít, protože na botu je jasná priorita, ale přijde gank. Nakonec to kombo není trefené, to znamená, že Wazix je v pořádku, má ještě k tomu připravené oba své Sunnery. Violet Raven by to chtěl najít, flash, který musí pálit Caitlyn, dobrá práce teďka od botlinky VSB. Přesně tak, Violet tam našel krásný ječko, takže Caitlyn musela vyflashovat. A teďkon, ono jako CDB tady hrajou celkem jako na okraji, jako svých životů. Mají v zádech Astu, takže oni to baití pravděpodobně na něho. Ale je tam i připravený Rošťák, takže možná uvidíme, jestli tady to nějak se vyvrcholí třeba trojice. Ví o Astovi, viděla ho ta Varda, takže Asta se vrátí. A na potká se s Rošťákem. No, Rošťák bude zase uskakovat svým kombem. Asta tady chtěl použít Hexflash, ale nemá ho připravený zatím, takže to nepůjde. No, jako hodně tady riskujou, ale Rošťák pravděpodobně zemře, zase výborný move. Tady od Galoupa a no, Rošťák jede. A to jsou 3 killy pro Zeltopa a Zed na killing spree. Co tady dělal Rošťák pořád? To by mě nějaký zajímalo, co tam stále dělal, ale daroval další kill a zvědavý, což mu Dread určitě moc nepoděkuje. Protože Dread je rád, že to tady zatím zvládá. Galoup tady možná najde další kvečko a tady Fifi musel palit svůj heal, tady přichází Asta. Jediná Zaya má ještě ready stále svůj flash, který nakonec používá, nakonec oba dva přežijou. A to jsou samozřejmě minus z botlinky VSB. Tohle bylo hodně close, protože tady opravdu nechybělo moc, aby Violet Raven zemřel. Pěkný pohození, explosiv káskou, ale Kašanova na tohle nemá damage. No, na tohle prostě není damage. Takže, já se omlouvám, Jace získává solo kill. No a ten bot, to začíná vypadat jako celá tragédie, no, protože Violet Raven měli velkou výhodu, spálili Wazixovi flash, vypadalo to sympaticky, no ale teďka kvůli tomu overstay, kvůli tomu overcommitu, který tady předvedli, tak přišli o všechny svoje summoner spely, no a to znamená, že se vracíme zase do bodu 0, kde Caitlyn a Lux totálně šikanujou za Yuslulu a ti s tím nemůžou absolutně vůbec nic dělat. Wazix má připravenou svoji šestku. A co se týká té early game, těch 9 minut, které jsme viděli, tak Luxana a Galoup naprosto smurfí. Přesně tak, Galoup trefuje ty lightning bindingy fakt jako dobře. A to už není poprvé ani po druhý, co jsme viděli, že trefil. Aspoň jednoho hráče. Takže ty kvéčka od Lux opravdu lítají tam kam mají. A dnes doplinka, tam je škoda, že Kasanová to tam prostě ten kill podevzdal. On si myslel, že má damage, ale nemáš. Ty nemáš damage, než Jace tady měl ready svoje combo, takže dal Jaceovi solo kill. Takže je to škoda, ale musí se to nějak sebrat. Teďkon Asta, který si bere toho Rift Heralda, Rošťák se furt snaží něco nacházet, ale nějak se mu to stále moc nedaří. Teďkon bude na midlane, ale tam je zase připravený Asta. Je tady Asta, má svou šestku, to znamená, že Impel je připravený, navíc má i Heralda. Rošťák toho Skarnera prostě nemůže kontestit tuhle z tu chvíli, je to způsobený těma jako brzkýma dvěma smrtma, které si Rošťák připsal na svůj účet. On samozřejmě zkouší vymyslet něco na botu, se snaží potrestat tu agresivní Caitlyn. Na druhou stranu, nevím, jestli se mu to podaří, teďka Kataklyzm a pěkný kombo na Galoupa, tohle to vypadá dobře, ale Wazix má svoje Ečko, přichází tady dokonce i Featherstorm, tohle to by mohlo být, ještě k tomu zablokovaný. Je i Ace in the Hole, nádherná práce na botlane, ale na midu, tam mezi tím umřel Dread. Dread dostal dive od Asty, který vlastně flash nula, impel nula ho. Mimo tu taverku, takže tady padne i Rift Herald pro Xeltopa, který už je 4-0. A to je, začíná být ale obrovský problém pro
pro VŠB a tady ještě možná klidně může klidně umřít Rošťák, protože ten se o to jo, pak na tohle si musí dávat pozor, Rošťák by tady klidně mohl zemřít. Jako Zeltov, kdyby ho hodně chtěl, tak si myslím, že pro něj klidně jít mohl, tohle to vypadá dobře. Kašanova tady možná získá solo kill, ale musí si dávat pozor. Tý money je tam dost, tohle je tragédie. Kašanova to nezvládá, netrefuje své kvéčko. To je druhý solo kill pro Jace a... Jako, VŠB se nám tady ta hra pomaličku, ale jistě začíná rozpadat. Přesně tak, Rošťák teď jde trošku si sfarmit ty menony na té toplince. Kasanová má svůj teleport, takže pravděpodobně využije Dread, který hraje Akali, svoji Akali do Azira, tak vlastně ta Akali je momentálně ve velkých problémech. Protože on hraje proti 4-0 Azirovi, který má Liantry, potom. A v 11. minutě, což je obrovský problém. A Dread jako Akali hráč, tak toho moc nemůže udělat. Krásný ječko od Violeta. Tohle je dobrý. Tohle je výborně čte Violet Raven, tady si prostě Gallop s Vazixem nemůžou dovolovat. Pokud netrefí ho CC, ale tohle je problém. Přijde double line binding, ještě k tomu Violet Raven dostává naengageováno od Skarnera. Samozřejmě ty štíty tam jsou, ale tohle to prostě nepřežiješ, ne pokud nemáš Featherstorm. OK, on ještě se bere Galoupa, dobrá práce od Violet Ravena. Tohle nebylo špatný, tohle nebylo vůbec špatný, sympatický play a naděje pro VŠB, že na tom botu to může fungovat. Přesně tak, a Dread se fakt nebaví. A tady jako, to nevidět, vůbec, no. Tam už zbývá poslední plát, na Jace si taky vzal 3 pláty, na botlane padl jeden. Takže ono celkově těch plátů padlo fakt jako neskutečné množství. A teďko tady Kasanova nachází další dobrý účko. Ale on si musí dávat pozor, jako Kasanovo, dostaneš Fanta, ten Jace má jako Eclipse. No, a tady si myslím, že může být Gragas rád, že neskytal to jako combo. Protože tam kdyby přišlo, tak podle mě to je třetí solo kill. Skytá ještě jedno, Jace nemůže divovat v tuto chvíli, nemá na to životy. Ale jako ty dva levely rozdíl je problém Vazix, ale zase Vazix dostává poškození, umírá, Violet Raven získává další kill. Rošťák ještě flashuje po Galoupovi, tohle to začíná být osobní, Asta nemůže dělat vůbec nic, protože tam není poškození. Ale ten light binding zase, Galoupa zachraňuje. Ale Violet Raven okay. Je 4 na Dread, který nemá škoda. Tu R2, než ji použil, tam je škoda pro Dreada, ale Dread můžeme vidět, Akali hráč ví čeho si může schopnej a Dread tady v obehrávách Seltopa, který málem umřel, takže aspoň něco pro pozitivního pro Dreada. A tady tekon hit level 10, nabídne si ten jeden plátík předtím než skončí, takže krásná práce od Dreada, ale Violet jako hraje dobře oproti Vazixovi. Jako Vazix hraje tragicky oproti Violet Ravenovi. Jakože jestli v té první sérii to vypadalo, že Violet Raven se úplně nebaví, tak teďka se nebaví Vazix, protože ono samozřejmě ano, můžeš hrát Caitlyn do záhy, to je v pohodě, ale prostě ty si musíš dávat bacha na ty bírka, musíš si dávat bacha na to, kdy má záhy připravený svůj deadly blamage, tedy to své W, musíš si dávat bacha na to, kdy má Gale Force. A pokud se ona dostane na tvůj range, nebo respektive se dostane do range, tak máš problém. A Violet Raven nám to tady demonstroval několikrát. Vazix úplně nemá zábavu a tady se jako potvrzuje, proč jsem říkal, že se mi nelíbí ta bariéra, protože ať by tady byl Ghost, nebo by tady byl Exhaust, nebo vlastně cokoliv jinýho prostě kromě bariéry, tak by ti to možná pomohlo, ale ta bariéra je úplně k ničemu. Přesně tak, mezi tím Jace si bere další druhou turetu na top lane. Tady Rošťák používá svůj kataklizm na toho Jace, který je, ale on je bez mimo hlavy, tam je combo, to je dobrý. Přesně tak. Tam je dost poškození na to, aby Kasanova s Rošťákem dokázal vzít tohohle Jace. Takže další goldy pro Gragase a a další goldy do tábora VŠB. Tak teď už jenom aby Dread solo killnul Zeltopa a máme to všechno. A hnedka se na tu hru bude koukat o něco lépe. Vazix, tohle je obrovská chyba, kterou dělá, tohle si prostě nemůžeš dovolit. Je na tobě zája, stojí ti v obličeji a ty začneš kástit kvéčko, to prostě nejde. Vždycky dostaneš bait color do obličeje, vždycky ti přijde to vytržení pírek a zase umřeš. Jako mě tady strašně líto té lax, protože Vazix očividně nemá svoji hru. Očividně nemá, i když vlastně dostali docela dost pomoc od Asty, tak Violet tam vždycky něco najde a zatím Vazix
fakt jako nezvládá mečovat vlastně Ravena. Takže aspoň někde se daří pro tým VSB. Takže teď se to akorát držet. Teď Xeltops tady postavil tu taverku, ale ta bude trvat jenom 30 vteřin. Potom reworku, co dostala, takže ta tam moc dlouho nebude, a už tam ani není, takže... Teďkon Asta, který začíná Rift Heralda, ale tady to VSB by neměli fight. Takže by to fightit neměli, nemají tam Violeta, on se pouští do Buboa a zabíjí ho. Samozřejmě s pomocí Fifiho, Flashe, Ghostu a Healu, ale to je jedno, to se vyplatí, ten Jace umřel. A to je strašně důležitý, protože zpomalit toho Jace v tuhle chvíli je extrémně důležitý. Dobrá práce, Violet Raven tady má svoji hru a jestli to může někdo teďka pro VSB potáhat, tak to bude botlinka. Přesně tak. Musí to být Violet Raven, hraje Zaya, která momentální metě je fakt jako jeden z největších marksmenů společně s Caitlynou a Varusem. Takže Zaya, pokud je open, tak se pro ní běží, pokud není, tak je v banu. Takže Zaya je opravdu hodně silná, tady to můžeme vidět, že Wild Raven je 6-1. Teďkon tady menší camp, buď na Astu nebo na Xeltopa. Tam je Zeltop, to je problém. A je tam i Asta. Oni ho vidějí a oni to možná zkusej. Uvidíme, jestli se jim podaří dát ten one shot, tohle je dobrý. Tohle to vypadá slibně, ale tahle Emperor's Divide společně s Shifting Sands nakonec Zeltopa zachrání. Tohle je tak strašně ano. To je škoda. Kolik chybělo, aby si tady Dread zhrábnul 800 páde? Z toho kilu. Strašně málo. Hodně, a tady Kasanova. Tady dead. To je smůla, no. Třetí solo kill. Je tomu tak, Well Draven tady faceuje vlastně tu Caitlyn už botlinku Vazix, musí používat Gale Force do bezpečí. A mezi tím jak se stalo, že Skarner zabíjí Rošťáka? Nevím, neviděl jsem to, ale teďka zase výborně nachází Gallop Light Binding. Violet Raven musí flashovat do bezpečí, tohle to draka musí pouštět, to bude Ocean Soul Pointa pro tým CDB. A tohle by neměli VSB fightit. Violet Raven nemá svoje účko, nemá svůj flash. Tohle by zkoušet neměli, můžou zkusit to chytit Vazixe, to by teoreticky být mohlo. Taky se tak děje, Violet Raven je unstoppable. Asta nemá připravený svůj Impale, ale zkusí to na Violet Ravena, přijde teleport od Kašanovi. Já tady nevím, jestli tohle to chceš, je tady Dread, ale přijde i Zeltop, uvidíme, jak tohle to dopadne, Galopada jako první. Asta, je ale na plných životech. Dread se spokojí s jedním killem a odskočí si pomocí Perfect Execution zpátky do pitu. Hrozně chaotická hra a jak jsi říkal, tohle je masakr. Je tomu tak, je to hrozný masakr, takom Valet Draven si chce vzít tu midovou, ale tam přijde Asta tomu odbrání, takže to... Stále, pro VSB 0 turet zničených na začátku 19. minuty. Kasanova musí tady utíkat před Xeltopem, který ho fakt jakože kraj. A on má přece jenom dva itemy. Zeltop ho tady vyprovodí, no. Má dva itemy, máte na šerstu, o které jsme mluvili. Violet Raven s Fifim tady ještě dostali vypleskáno od Jace. Takže se taky musí stáhnout do bezpečí, přece jenom je tam Caitlyn. Aislinn do hole je připravené. No. Jako vždycky to je tak, že VSB něco vymyslej, vypadá to sympaticky a pak se zase něco strašně dokoní. Takhle se to prostě střídá jeden play za druhým. Wazix teda, jako jeho positioning, to je něco, nad čím mi zůstává trošku rozum stát. Na druhou stranu, a kdo jsem já, abych soudil. Hraje hrozně agresivně a to score 0-5 tomu taky nasvědčuje, protože Wazix se často dostává do situací, ve kterých nemá co dělat. Dread tady zkoušel ještě načapat Jace, to by mu ale úplně vyjít nemělo, byla tady položená pinka. Dread to asi zkoušet nebude. Asi ne, asi si na toho Jace nevěří. Přece jenom on Dread by potřeboval nacházet jedině vidnevičky. Wild Raven tady používal svůj Featherstorm, bere kill na Lux. A tady už je Asta, který ho chytá do svého impalu, ale tady Asta je sám. Je tam Asta sám, uvidíme, jestli se jim podaří nakonec toho nějaký CC, protože přichází Zeltop, Asta pravděpodobně padne, ale to tady do ty zavalé trave, na to se nevyplatí, Vazix. Tady ještě popraví, nebo pomůže Zeltopovi. Popravit Lulu. Kašanová, kde se tady vzal, netuším, asi přišel z botu, ale tady absolutně nemá business, ten Gragas je jako strašně slabý, Zeltop si na něj aplešuje, Zeltop je godlike, se svojí Shurim a Shuffle. No a ještě Basic si flashne pro Rošťáka, jasně proč ne, budeme flashovat pro killy. No, takže Gold Reset aspoň na Marksmanovi.
pro VŠB Violet Raven může zkoušet trestat tu Caitlyn dál. No ale co tady vymýšleli VŠB, já nevím. Máš 7-1 zaju. Tvoje jediná venkondice je tvůj Marksman. On ti umře jako první, protože použije agresivně účko a ty se potom necháš vykilit jako celý tým. Přesně tak. Chaos. Ale na druhou stranu, tak Dread v jedna vejnice na topu tak zabil vlastně Jace. Takže aspoň něco funguje pro VŠB, že Dread se aspoň snaží dostávat nějak do hry, že dokáže outplayovat ty jedna vejničky, i když je o ten item prostě pozadu. A to je prostě ta Akali prostě, ona i když je pozadu, tak ona má dostatek poškození, obzvlášť v midgame, kdy ona dokáže vysypat klidně toho Jace, klidně toho Azera, to jsou prostě squishy targety, který jsou pro ní jak dělený, takže Dread aspoň nachází ten nějaký ty peníze, ale chtělo by to sundat toho Azera a chtělo by to nějak z něho získat ten liter. Přesně tak, otázka, pro koho bys ten liter chtěl? Za mě asi pro Dreada. To je za mě nejlogičtější cíl, protože kdyby to dostal Violet Raven, tak už teď je na záji alokováno příliš mnoho prostředků týmu VŠB. Takže si myslím, že nejlepším příjemcem toho killu by byl Dread, protože Rošťák poměrně rychle odpadne, Kašanová ten v té hře v podstatě není. Takže to samozřejmě je potřeba ty prachy získat, ale dostat je na důležitý cíl. Asta něco zkusil, dostane ale vytrženou a tenhle Blackpower najde svůj cíl, dokonce ještě Cataclysm. Zeltop musí flashovat, ale okamžitě Rošťák se musí stávat do bezpečí. Potom, co Forestu, Aziru, flash. Tohle je dobrý, protože B získali pick. Jo, má tři itemy, získali pick, získali i flash. A teďka musí toho Azera potrestat, on nemá stopwatche. No, Dread to může zkusit, ale boss, ale musí se dát pozor na Lightbinding, on jde dál, trefuje ho, Lightbinding, jak jsem říkal. Dread ještě sebere jeden kill, ale padne, protože ho najde. Turret shot, Violet Raven, ještě sundá Galoupa, ale je tady pořád Zeltop. Ten hráč, na který mi ten gigantický Shadow pořád žije. A to je strašně unlucky, pro VŠB. Přesně tak, mezi tím Jace pushuje tu toplinku, kde padne tier 2. Ale oni, VŠB, oni musí jít pro toho Oceana a budou doufat, že jim ho ta trojice Double TP, máme teleport. Trojice neukradne a tady Kasanova naportil přímo do obličeje Azera. Takže doufejme, že Asta to nedokáže vyžrat. No Asta už tady lurkuje, Rošťák jde dál, má to dokonce Kašanova, OK, omlouvám se Gragasovi, že jsem řekl, že není ve hře. Vyžral Draka, Emperor z Divine na tři hráče, toho poškození je hrozně moc, Zeltop, ale možná padne, pokud ho hráči umlátí, on prostě žije! On je si triple kill a přežívá s úplným minimem. Disaster, tragédie, všechno dohromady. VŠB sice mají jednoho Draka, odvrátili Ocean Soulu, ale za jakou cenu? Zase, to je ten Dragon Sickness. Jako co by se ti stalo, kdybys tady odevzdal tu Soulu? Pověz mi to. Vůbec nic, protože stejně ty nemáš pouk. Ty nepoukuješ, ty jdeš in. Takže tobě je úplně jedno, že nepřítel má Ocean Soulu. Ale ne, já radši půjdu fightit o Soulu, odevzdám 4 killy, odevzdám Barona a ještě prostě nafidím Azira o to víc. Já tomu nerozumím. A to už je podruhý, co to dneska vidíme. To je strašně frustrující. A má skoro celý Rabadon. Takže tenhle Azir opravdu je jako masivní problém pro VŠB. A já oni VŠB by potřebovali něco, co předvedl včera Strode. Pokud si viděl včera Hitpoint Masters a sledoval si Syndrasa, to si můžeme řeknout potom, protože tady se snaží něco udělat, ale Rošťák tady padne. Rošťák padá výměnou za Galoupa, to se úplně nevyplatí, přece jenom je to jungler za supporta. Jo, Strode, to je Strode Yushi. Každopádně na midu teďka další fight, je to tisícovka pro Dreada. To je dobrý, samozřejmě bylo to tradenutý za Zaju, ale to nevadí, protože Dread? Tady toho poškození má víc než dal sebe, ještě Wazixe, ten taky padne. No a to je zase trošku nádech naděje pro VŠB, ale co je potřeba si uvědomit, že tohle byl 4v5 fight, protože na botu celou dobu split push je Jace. Přesně tak, split pushuje Jace, ale VŠB by potřebovali získat nejlépe někde pentakill, obzvlášť na tý záje. Co vlastně ten, kdo koukal včera na Hitpoint Masters, tak ví, co předvedl včera Strode za záju. A to by tykom potřebovali VŠB a nejlépe takový dvě, protože oni prohrávají o 9000 goldů. Ale furt se snaží něco jako, furt se jako drží,
se jako drží stejně na killy, pořád tam, ale stejně tam jsou těch, stejně tam je těch 9000 dread, tady vezme bounty na top lane. Takže první věž ve 25. minutě, která padá pro stranu VSB. A stahují ten gold team na nějakých těch 7000, takže aspoň něco. A dread, který tam našel toho Azira, který odevzdal tisícovku a má na sobě další bounty 550 goldů. Takže ještě jednou by to chtělo osudat. Ale tady Violet Raven používá defenzivně účel. Ještě aspoň jednou, ten Azir je turbo feednutý a má na sobě strašně moc prostředku, proto je tam ten okamžitý shutdown znovu. Dalších 800 páde pro Dreda by bylo samozřejmě krásný. Na druhou stranu Dread teďka dostal vypoupováno od Jace, takže se musí vracet do báze. CDB tady začínají pomaličku, ale jistě tlačit na tier 3 týmu VSB. Fifi se svojí Lulu samozřejmě by chtěl pomoct Violet Ravenovi bránit tyhle ty objektivy, ale Violet Raven nemůže, protože nemá své účko, nemá ani flash. Takže se musí držet zpátky, přicházejí oni by to na midu, přicházejí tier 3 na to, poslední to poškození, kterým disponuje Jace, ten se pálí svůj flash. Ale Rošťák musí pálit hned taky. Fifi dostává slovnuto. Druhý inhibitor je open, Violet Raven. Tady nehraje video hru, dva inhibitory jsou down. Za minutu 30 tam bude další drak. Baron Ashor nám vyprší za 2 vteřiny. Třetí inhibitor na botu je odhalený, protože ho předtím tu tier 3 napošoval Jace. No a Vyšek se hraje proti 3 inhibitorům hodně blbě, takže VSB zase, byť mají extrémně dobře najetou záju, Violet Raven hraje dobře, vypadá dobře, tak prostě tohle je problém. Nějaký Hail Mary play, dostává Impale, přichází Wild Growth, Fifi musí flashovat do bezpečí, Gallop tady nic nenachází, sleduje Ravena, on se toho vůbec nebojí, ale dostává další binding. To je strašný. Jeden binding za druhým prostě trefuje českého Marksmana a to je problém. OK, tenhle Bladecaller našel svůj cíl vytržení pírek Dread. Mezi tím našel ještě Jace, tohle to vypadá sympaticky. Asta, ale potankoval tenhle Shuriken Flip. Dread nemůže jít in, protože Violet Raven se musí stáhnout do bezpečí. Nemá úplně manu, nemá úplně životy. Ghost právě teďka vypršel a je tam spousta minionů navalených v bázi týmu VSB. Dread ještě bude chvíli hrát v pozadí nepřátelských linií. Ale pravděpodobně tady nic nevymyslí, pokud se pokusí asasinovat Vazix, se to zkusí. Vazix má svoji bariéru, ani ho nestíhá používat, jo. Velice useful, jsem nespal. No a uvidíme, co ten Zeltop, protože Asta nemá úplně manu. Je tady Rošťák, ale Zeltop toho poškození má strašně moc. Dread netrefuje svůj Shuriken Flip, takže se musí stáhnout do bezpečí. No a Rošťák pravděpodobně budou muset prchat taky. No, co tady si chce VSB dělat? Oni podle mě nemůžou opustit své bázy. Oni nemůžou opustit bázy, ale ono, teďkon sice nechají soulu, ale oni mají minutu 40 na to se nějak rychle dofarmit. A s tím, že tam každou vlnou jde 6 mega creep minionů, pokud se tady Dread nenechá samozřejmě odnit. No pokud tady Dread zemře, tak je pravděpodobně konec. Dostává shutdown, nádherný ečko od Jace, okamžitě použitý právě včas. Ocean Soula padá pro CDB. Tu už mohli mít před pár minutama a ta hra možná nemusela vypadat tak tragicky kvůli tomu jednomu fightu na druhou stranu. Ten drak padá až teď. Za 6 minut tam bude Elder, za minutu Baron a CDB mají výborně nakročeno k tomu, aby ovládli první zápas v téhle sérii. Zeltop na svém Azirovi hraje nádherně. Přesně tak, hraje nádherně. Violet Raven, který má tři a půl itemu, staví tam ten Lord Dominix, ale on to pravděpodobně nestihne. Rošťák, který je tady v zádech, ale dostane jednoduchý one shot od Zeltopse. A je to 5v3, netrofl bych si říct klidně i prostě 6 proti 3, protože ten Azir je opravdu hrozně silný. Kasanova se zažívá. Ok, tohle sympatický, to bylo dobrý pohození. Pozor na Dreda, ale ten dostává hrozně moc poškození. Violet Raven nastavil své lethal tempo, dostává docela dost poškození na Astu. Vazix padne jako další, tohle je hrozně deep. Violet Raven je strašně hluboko. Tenhle z toho vytržení pírek bylo sice sympatický, ale toho poškození je prostě moc. Celý tým VSB se nám rozpadá. Dámy a pánové, CDB berou první hru v tomto zápase a jdou do vedení v sérii 1-0. VSB, sympatický výkon botlinky, Dread se celkem zvednul, ale prostě celkově je to zase, já nevím, já nechci znít, já se snažím to říct nějak jako slušně. Proč jdeš pro toho draka, když tam nemáš prioritu, nemáš tam vizi, nemáš na to tempo, je to jenom Ocean Soula. Já jako chápu, že ten psychologický efekt toho, že nepřítel má soulu, je jako obrovský, ale Ocean Soula ti vadí, pokud hraješ poke comp. Pokud enemy má jako dobrý disengage, tak ti vadí Ocean Soula. Dread
Violet Raven všichni prostě chcou hrát all-in, oni chcou all-inovat, oni chcou jít prostě buď a nebo. Tam je ti úplně jedno, že má nepřítel Ocean Soulu, to je úplně fuk. Prostě kdyby toho Oceana pustili, šli ho tradenout třeba za Barona, protože věřím tomu, že CDB by udělali tu stejnou chybu, co udělali Vešeba v tom prvním zápase, který jsme dneska viděli. Mohli klidně sniknout Barona, koupit si tolik jako extra času, vyrovnat ten gold lead a potom fightit třeba o Eldra, tam už se to dá pochopit. Ale proč pro boha fightíš o Ocean Soulu, když u toho ztratíš 4 hráče a ještě přijdeš o Barona? Zase drak, VŠB prohrál hru. Zase, to už je po druhý. Přesně tak. Přesně tak, jak říkáš, no. A po druhý se to stalo. Je škoda, že se ten Azir takhle utrhnul z řetězu. Že se fakt jako vymkl kontrole a pokud se tak jako ten Azir to prostě fakt potáhl celý svůj tým. Doslova to tak udělal. Prostě toho damage, co měl, tak on krajel opravdu všechny. A je to škoda, pokud by se ten Azir takhle neutrhl z toho řetězu, tak by to klidně i Dreads vlastně s Violet Ravenem klidně zvládli 2v5. A Dread, který tu early game měl hodně těžkou z toho, jak, co se stalo s Azirem, tak on i tak nacházel ty 1v1čky. Nacházel tam vlastně, Jay se dvakrát tam našel. Našel tam prostě v Vezik se našel tam několikrát ty piky. Violet Raven, on dělal, co mohl. Jako tomu se nemá co prostě dát co negativní na jeho hlavu. On dělal jako prostě maximum, co dokázal. Chodil do risky playů, který mu prostě z poloviny vycházeli z toho, jaký on měl damage a z toho, jak on byl feedlay. Takže on jako Wild Raven dělal maximum pro to, Dread pravděpodobně taky. A je škoda, že se vymkla ta early game, no. Ne, tam jako Violet Raven některé ty play vypadaly jako divně nebo prostě zbytečně agresivně, třeba ten poslední fight, ale tam už prostě nemáš na výběr. Ty musíš jít do toho Hail Mary play a buď ti to vyjde a najdeš ten damage, najdeš ten outplay, nebo ti to nevyjde, prostě dostaneš one shot a prohraješ. Tam prostě Violet Raven úplně neměl na výběr. Je teda škoda, že prostě občas to nevyšlo, že občas tam byl ten binding navíc. Ale co se týká té early game, tak jako to byla one man show. Ale to byla one man show v podobě Galoupa. Jakože to, co za Roamy našla ta Lux, to jako většinou Luxany prostě takhle neroamujou. Jakože většinou jsou na botu, šikanujou, házou tam ty spely, aby jako získávali nějaký ty peníze navíc. Jako rošťák. Já teda nevím upřímně, jak vypadá komunikace u VŠB, protože podle mě, jako když ti z botu zmizí support, tak přece je jasný, kde, že jo. Když ti zmizí prostě Luxana na botu ve 4. minutě a ty fightíš na midu, tak kde se ta Luxana asi objeví? To je jasný, že bude na midu, takže prostě tam některé ty play byly zbytečně agresivní, zbytečně forosnutý a ta Luxana odvedla strašně moc práce. A byť já si stojím za tím, že ten draft, co tady předvedli CDB, nebyl dobrý. Byť si stojím za tím, že některé ty volby sám do spelu byly tragický. Jakože Caitlyna, co měla bariéru, jako já jsem marksman a hraju marksmany, já nemyslím si, že je úplně špatně, ale teda jako bariéře na Caitlyn fakt nerozumím. Jako, pochopil bych tam fakt cokoliv jinýho, pochopil bych tam Cleanse, pochopil bych tam Ghost, Heal, Exhaust, cokoliv. A i Ignite, budíš. Ale jako bariéru fakt ne. A prostě ty Caitlyně to nefungovalo, byla 0-5 a jako tam jasně Violet Raven hrál krásně, využíval té Lulu, ale jako Vezik, to, co si dovoloval, si nikdy v životě za Caitlynu prostě proti Zai dovolit nemůžeš. A byl za to popravu potrestaný, ale prostě Galoup se svojí Luxanou odváděl výbornou práci a Asta na začátku byl poměrně nepříjemný, získal tam taky Ladredovi. Potom mi přišlo, že třeba 10 minut byl úplně nula, jakože ten Skarner nic nedělal. Tak už jsem si žhavil prsty, jak jsem říkal, jo, tady vidíte, proč se Skarner rehe, protože k ničemu, ha. No a potom se zase utrhl za top a byl problém, že jo, no. Ale jako už jsem si to žhavil, jakože haha, Skarner, protože mi to prostě přijde, že ten pick byl fakt ničemu. Jakože jo, dobrý, máš tu kontrolu kolem draka, takže si ho můžeš solnout na levelu 5, pecka, máš flash impale, je to nepříjemný proti tomu hrát, na toho dreda to jednou zafungovalo, výborný, ale co jinak, jakože extra nic moc. Největší difference maker prostě byl Zaltop a Galoup, podle mě, takže. Souhlasím. Tomu nemám nic víc zadat.
Prostě Takže souhlasím tak, a... je to obrovská škoda, že to VŠB Je nevyšlo. to škoda. Je to škoda. Kdyby se neutrhl z Altop, mohlo to vypadat jinak a mohlo by to vypadat, že i VŠB by urvali tu první hru. No nic, dámy a pánové, to znamená, že česká reprezentace opět bude tahat za ten kratší konec v prvním zápase. No, nás čeká zápas číslo 2, my si dáme krátkou pauzu, jakmile budeme připraveni, tak se vám opět přihlásíme, buďte tady s námi, Vysoká škola Báňská potřebuje každý váš hlas, každou vaši podporu.